Ahoj, zdraví vás Míša. Dneska nebudeme cvičit, ale dneska budeme vařit. A připravili jsme si pro vás placku z vajíček a z ovesných vloček. Míšo, co potřebujeme na tu placku? No, tak jak si už řekl, budeme potřebovat vločky, vajíčka, protein a na dochucení jsme si připravili skořici, syrupy a kapičky flounders. A teď se řekne na postup. Postup je velmi jednoduchý. Vezmeme 50 gramů ovesných vloček, ty zalijeme horkou vodou, necháme odstát, poté přidáváme k vločkám 3 bílky, 1 žloutek a oddělku proteinu. A placku si můžete dochutit jakýmkoliv syrupem, bez cukru nebo kapičkami. A s kořicí. Placku jsme smažili 3 minuty z každé strany a teď nám vás řekne, v čem je ta placka tak dobrá. Tak, naše placka má především vysoký obsah bílkovin díky proteinu a vajíčkům a díky vločkám má vysoký obsah komplexních sacharidů a vlákniny. Pokud vám naše placka chutnala, dejte nám like. Loučí se s vámi Míša a Milas. Věříme ve fitness!